Ahoj. V následujícím videu se s vámi chci podělit o zkušenosti při výrobě kultivátoru k motorobotu PF62. Použil jsem původní i nové díly, které jsem skloubil do sebe. Tak se podíváme, jak to dopadlo. V výrobě kultivátoru jsem použil původní rám, který jsem získal spolu s traktorem. Na něho jsem narouboval pera granit. Pera potřebuji jako oporu plocháč 50 na 12 mm, které bylo třeba navařit na původní rám kultivátoru. Kultivátor je svařený, zítra je čekají funkční a zátěžové zkoušky. Jsem zvědavý, jak si s ním PFA poradí. To velkou stranovou vůli. Tak špatně se s tím pak couvá. Bude to třeba nějak řešit na závěsu. Teď.
Takže funkční zkoušky dopadly dobře. Teďka zbývá udělat ještě drobicí valec, což bude asi práce na zimu. Takže zatím.